Takže čau a vítejte zpátky na potítku u prvního dílu série PPL, kde se dnes povíme o nejstarším dochovaném příběhu, s tím, že tohle video je kratší verze, stručné shrnutí a souběžně vydáváme taky delší verzi, kde jdu mnohem více do hloubky, takhle to chci dělat vždycky. A nejstarší dochovaná literární památka se jmenuje Epos o Gilgamešovi, nebo říkáme ji tak, a vznikla v Mezopotámii. No, Mezopotámie byla jedna z nejstarších lidských civilizací, nacházela se přibližně na území dnešního Iráku. Vždycky se uvádí, že mezi řekami Eufrat a Tigris, a myslím, že ten Irák je lepší. A nejstarší obyvatele, které máme dochované jménem, se říkali Sumerové, a do Mezopotámie přišli někdy přibližně kolem data 3500 před NL. A spolu se Sumery žili v Mezopotámii také Akaďané, s tím, že Sumerové mohli přijít z Indie, Akaďané ze severní Afriky. To se neví úplně jistě. Byly to každopádně odlišné národy, jo? Odlišná etnika. Myslím, že i jinou řečí výrazně mluvili, že ta řeč byla z jiné rodiny. A mezopotámská kultura byla na svou dobu velmi vyspělá. Možná jste slyšeli klišé o Mezopotámii jakožto kolébce civilizace. A mimo spousty jiných skvělých věcí tam vymyslelo taky písmo. Slavné klínové písmo, které se vyrývalo pisátky z rákosí do hliněných destiček. A jelikož hliněné desky se daly vypálit, přinejmenším v úlomcích se nám díky tomu zachovalo relativně slušné množství textů z té doby. No, nejdřív se samozřejmě psali jenom nějaké seznamy, účetní knihy, návody na sestavení nábytku z IKEA, ale později přišly zákoníky, náboženské texty a taky texty, které dneska nazýváme Epos o Gilgamešovi, no, což je tedy nejstarší dochovaný literární příběh, smyšlený příběh. A s jeho vznikem a podobou je to dost komplikované. Očividně. Jo, není to jako tamhle Shakespeareův Hamlet, o kterém víme, kdo ho napsal, kdy ho asi napsal a máme jednu ustálenou verzi. Jo. I když historici literatury se občas pohádají o to, jestli nemáme sem tam blbě jedno slovo v Hamletovi, ale s Gilgamešem je to horší, protože příběhy o tomhle králi vznikaly samozřejmě nejdřív ústně. Jo, první dochované zápisy potom pocházejí z doby kolem roku 2000 před naším letopočtem a byly napsané v sumerštině. Nicméně různé verze se lišily. Jo, spíš to byly oddělené příběhy se stejným hlavním hrdinou. Jo, a dneska se používá verze, která se říká verze ninivská. Jo, ninivská podle města Ninive. Jo, to bylo hlavní město Asýrie a tam ta verze byla původně uložená v knihovně. A ta vznikla někdy kolem roku 700 před naším letopočtem, jo, a už obsahuje ucelenější příběh. Jo, je rozdělený na 12 tabulek, které odpovídají zhruba, že jo, kapitolám ty tabulky. Jo, tak bychom tomu řekli dneska kapitola nebo zpěv v případě poezie. Že? A dohromady to má kolem 3000 veršů. No, pro srovnání Máchův má něco přes 800, Homérova Iliada asi 15 000. Takže není to úplně krátké, jako třeba Máje, ale není to ani taková bychle jako Homér. A ta 12. tabulka je taková tam dost naroubovaná, tam přidaná dodatečně a nedává moc smysl v rámci toho příběhu. Některé části toho eposu nejsou dochované, ale opět tohle je stručné video, takže ve škole můžete zopakovat tu ustálenou formulaci o tom, že eposu Gilgamešovi má 12 takzvaných tabulek, neboli epizod. No a pokud jde o děj, tak Gilgameš je král města Uruku, to bylo skutečné město mimochodem, no, městský stát v Mezopotámii, a Gilgameš byl nejspíš jeho skutečný král, jakkoliv se z něj samozřejmě v lidové tradici stala mytologická postava, vlastně polobůh, dvoutřetinou bůh. Jinže Gilgameš v tom příběhu terorizuje své poddané a ti požádají o pomoc bohy. A bohové stvoří člověka jménem Enkidu, který je mrtě silný a má Gilgameše zmlátit za trest. No, to se ale nepovede. No, bitka skončí remízou a jelikož silní kluci mají rádi jiné silné kluky, tak se Enkidu a Gilgameš spřátelí a začnou společně provádět různé hrdinské kousky. Jo, zabijí obra Humbabu, obrovského nebeského býka zabijí, ale taky naštvou bohyni Ištar. A ta nechá Enkidu a onemocnět a následně zemřít. Což je fakt oprus, protože Enkidu ani tak netrápí, že umře, ale spíš to, že nemůže zemřít hrdinskou smrtí v nějaké bitvě. No a po přítelově odchodu dostane Gilgameš úplně paralyzující strach ze smrti. Připadá mu, že nemá smysl nic dělat, když stejně jednou umře a bude z něj jenom prach. A tak se rozhodne získat pro sebe nesmrtelnost. A několikrát se mu to málem podaří, ale vždycky mu nakonec nesmrtelnost o vlásek unikne. No, a nakonec se smíří se smrtelností a když se vrátí do města Uruku a vidí ty krásné hradby, které vybudoval, tak pochopí, že skutečná nesmrtelnost nespočívá v nekonečném životě, který je pro člověka tak jako tak nesmyslný a nemyslitelný, ale že bude žít na věky v činech, které vykonalo.
A tohle je naprosto fascinující, protože eposu Gilgamešovi je nejstarší dochovaný lidský příběh, jak už jsem řekl asi 7krát, a zpracovává lásku, která je pro lidi zcela zásadní a potáhne se dále celými dějinami literatury. Dějinami jako takovými konec konců. Jo, problém s nesmrtelností bude řešit taky Homer, že, u Achille, Vergilius, Dante Alighieri, John Milton, Goethe a konečně i Milan Kundera. A všichni nakonec dojdou k podobnému závěru. Jo, a je to krásná ironie dějin, že se nám jako nejstarší příběh zachoval právě ten, který primárně tematizuje prostě tohle první lidské téma, to nejzásadnější téma, esenciální lidský prožitek a paradox. Protože Gilgamesh očividně není nejstarší příběh, který kdy vzniknul, pouze nejstarší, který se dochoval. A byla by, myslím, škoda, kdyby se jednoho dne zjistilo, že Gilgamešova cesta za nesmrtelností je až druhý nejstarší příběh, nebo třetí. Že ve skutečnosti někde na Krétě vznikl ještě starší příběh. Dejme tomu příběh o rybáři, který chytil fakt velkou rybu a když se vrátil domů, tak zjistil, že ho podvádí manželka, nebo něco na ten způsob. No, zlatá nesmrtelnost a symbolika toho, že Gilgameš byl první. No a jinak to znáte, jestli se vám video líbilo, nebo jste se něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte. Máme sociální sítě, tedy Instagram a Facebook. Podpořit finančně nás můžete na Hero Hero. S Danem taky máme podcast Kocouři paní Figové o Harry Potterovi. Já se svou přítelkyní mám podcast o Zeměploche, který se jmenuje podcast o Zeměploche. Ten je jenom na Spotify. A tak, to je asi všechno. Nekupujte merch už. Až na Vánoce.